Můžete vstoupit, pane? Já jsem psychiatr, nějaký hlas, jo. Takže vy jste přišel na tu terapii, jo? Jo. Prosím vás. Takže, zaprvé, terapie je od toho, aby vám ulevila od psychických problémů, které vám nakupil váš krátký, ale za to plnodobrodružný ten životek, jo. Terapie se tato dělá v leže. Já se nejprve zaplatíme a pak uvidíme. Tak, je to tady. Je to registrovečka, souhlasíte? 500. Hlas. Ano. Sami koukám, že jste poměrně bohatý mladý muž. Máte tady ještě 12 000 na dnešní večírek. Takže odložte si šekovou knižku, třeba tady do ohniště nebo kam chcete. A teď se, ano, teď se nebojte, natáhnete se hlavu, prosím vás, sem. Dobře. Tak. Nožky nahoru, to světlo mě nevadí, on to můj asistent všechno uklidíte, on má takový smeták, lopatu a koště. Takže ruce podél těla natáhnout, zavřete oči a otevřete působ, budete A, budete B, budete ještě jednou B, představte si ovci, vidíte ovci, Ano. takže, a teď si představte ten ovčí zadek, jo? Vidíte ho? Ano. Tak se rozavírá. Rozavírá se. A co z něho leze? Vidíte to? Dokážete to pojmenovat, co to je? Výborně. Je to obrovský ovčí hovno. V doktorském, myslivenském se k tomu říká lejno. Dobře, spadlo na zem, jo, vidíte? Je na zemi. Vidíte ho? Veliký hnědý lejno. Čuchněte se k němu. Cítíte ho? Smrdí to? Ano. Hodně to smrdí, že? Tak, šlapněte na něj. Tak, a máte ho na patě. To je problém. Jak ho vyřešíte? Řekněte mi, jak vyřešíte problém. Vyhodím tu botu. Vyhodil jste botu, máte bosou nohu, jo, tečka. Nebo máte ponožku? Mám ponožku. Máte ponožku a nemáte botu, jo? A kam jste vyhodil tu botu? Do křoví. Dobře, takže podívá se na to křoví. Vidíte křoví, jo? Ano. Teď zkuste si lehnout na všechny 4, jako, a hrabte rukama, jakože lezete. Ano, zvedněte ruce, nohy, tak, a hrabte. Zaštěkněte teďka, štěkněte. Tak, teď jste pejsek. Ještě štěkněte. Pořádně. Velký Bernardín, ano. Jo, pořádně, úplně. Maxi Pesvík, výborně, uvolněte se. Štěkajte. Pořádně zaštěkat. Tak. Teď položte zase ruce vedle sebe. Zavřete ústa. Zacpěte si nos. Rukou, prosím. A nedýchat chvíli. Dobře, zase ruku zpátky. A teď vidíte pro změnu obrovského grizzlyho. Vidíte grizzlyho? A teď zase vidíte jeho obrovskou chlupatou prdel, jo? A teď z té prdele něco leze. Vidíte to, jak to leze ven? Z toho grizzlyho, jo? A co je to? Lejno. Výborně, a už jsme doma, je to lejno obrovský, ale pro změnu je to černý lejno. Spadlo dolů, jo? Spadlo dolů. Jdete k němu, ale nešlápnete na to lejno. Zašátráte rukama na to lejno a ponoříte své ruce tak, správně šátrejte a ponoříte ruce do toho teplého lejna, čerstvého. A teď si ho namažete na obličej. Mažte? Tak. Výborně. A teď jste od čeho celý? Od lejna. Výborně. A chcete být v životě někdy od lejna? Ne. Tak nikdy nedělejte takovýhle pičovně, abyste šahal rukama do lejna. Takže to bude konec terapie.
pošlu vás za vyléčeného. Nashledanou. Ano. A i pravici ještě popravíme. Nashledanou.